Lada Krsičková z Uherského Hradiště si svou společnost věnující se interiérům kanceláří založila teprve před 6 lety. Dnes zaměstnává 11 lidí a obrat její společnosti přesahuje 50 milionů korun. V té firmě, vlastně, ve které jsem pracovala, už mi dodávala vlastně to, co jsem potřebovala. Měla jsem pocit, že to samozřejmě dokážu líp, když to urodila sama. Tak jsem se rozhodla, že vlastně založím vlastní společnost. S tím, že jsem začínala opravdu jako jeden člověk, takže vlastně veškeré projekty jsem dělala od toho projektu až po tu realizaci kompletně sama. S tím, že teda jak se pak začaly ty vlastně zakázky nabalovat, tak už jsem samozřejmě na to sama nestačila, takže jsem najala prvního zaměstnance, což bylo nějakého 3/4 roku po založení firmy a pak už se to teda jako vezlo. Dnes její firma pracuje například pro společnosti Zoot, Ysoft, Fortuna či Cool People. A je pravda, že teda ta práce si mě i nějakým způsobem našla sama, že zákazníci šli za mnou nebo za tím, co jsem dělala. Nejvíc si ceníme našich stálých zákazníků, pro které dejme tomu pracujeme těch 5 let, protože se snažíme nedělat jenom vlastně jednorázové akce, ale chceme, aby se za náma ti zákazníci vraceli. Děláme vlastně projekty kanceláří od návrhu až po realizaci, takže máme vlastní designéry, kalkulanty, techniky. Loni jsme rozšířili naši činnost o e-shop, kde teda nabízíme nejenom kancelářský nábytek, ale vlastně nábytek kompletně pro domácnosti i pro kanceláře. Vymysleli jsme vlastní stolový systém MyTable, který jsme vlastně uspůsobili pro potřeby zákazníků. A to je vlastně teprve začátek. Zhruba za těch 5 let bychom chtěli založit podobnou pobočku v Praze. Jsem ráda, že jsem potkala lidi, které jsem potkala, kteří tady teďka sedí a kteří pomáhají v tom, aby jsme nějakým způsobem rostli nahoru. A není to samozřejmě jenom moje práce, ale je to práce všech těch lidí, celého toho kolektivu. A potom samozřejmě bez rodičů, kteří mi pomáhají zase v té soukromé oblasti, tak bych se mohla té firmě nějakým způsobem věnovat. V soutěži ocenění českých podnikatelek získala Lada Krsičková a její společnost My Interior Service cenu za výjimečný růst firmy.